Tak krátce a jasně, co se stalo? Seděli jsme v kabaretu u Storožky. Vedle u stolu seděli dva podezřelí mladíci, z nichž jeden dokonce byl velmi podezřelý. Ve vás se člověk nevyzná. Snad je to tak lepší, ale teď už musím jít. Dobrou noc. Dovolte. Tak nevím, ale s tímhle trpaslíkem od kufru taková vrata neotevřete. Nemáte jiný klíč? Ne, ten správný jsem asi zapomněla doma. Co to děláte? No, zvoním, jak jinak byste se dostala domů? Tak, ale prosím vás, teď už běžte honem. Zmizte, ať vás domů nikdo nevidí. Dobrou noc. Dobrou noc, přijdete zítra? Snad přijdu, přijdu určitě. Na své u Storožky. Prosím vás, nechte mě zde chvíli, než odejde. Kdo? Nějaký člověk mě pronásledoval, bojím se ho. Tak pojďte dál, podíváme se na ulici oknem. Vejda jeden, ještě je tady. Vidíte, vidíte, slečinko. Kdybyste vedla pořádný život, tak se vám tohle nestalo. Tak vy si také o mě myslíte. A nezapírejte. Co pak se může pořádné děvče takhle strojit? Sedněte si na chvilku, snad ho to čekání zatím omrzí. Co je s vámi, mladý pane? Zavíráme. Pane vrchní, vy mi to třeba nebudete věřit, ale já už mám 4/4. To je toho, 4. No, není, ale je. Já totiž nemám čím zaplatit. No, proč byste platil? Vy to vzal pan Cíkora na svůj účet. Vážně? No jo. Tak to mi přineste ještě 10 egyptek. Dobrá. Na pana Cíkoru. Dobře.